outside. Takže čus, lidi, jmenuji Skorpice a nech jsem si pro vás připravil hru Terra. Tato hra je na Steamu zdarma, jenom jsem si ji stáhl a uvidíme, jak to bude vypadat. Nevím, úplně to mám zvidím, jako kdybyste to i poprvé zapli. Tak, new character. Tak. Co mi to trošku kouslo, že se mi to načítá, poprvé to zapínám. Že omluvte to. Že neuslyšíte hudbu s Terry a tak. Dobré. Tak jo. Člověk. Elf. Drsní týpci. Dobrý, no. Holčička. Taky borec. A normální elfové. Takže fighter. Já nevím, já jsem si... Co budu rozhodovat mezi tady elfem? Elfkou, anebo mezi tady normálním člověkem? A tady to vůbec nechápu, hej. Když si nemůžete nějak... Já jsem si ji vybral? Hej, nechci! Hej, nechci, back. Ještě back. Chci vybrat asociaci, já jsem si nevybral ještě. Human. Budeme elfka. Proč ne? Tak. OK. Může být asi jen pro chlapy. OK. Tank. Warrior. Ruguna. Toto je Ruguna, pardon. Priest. Mystic. Toto bych jako Gunner. Obrovské, ale já myslím si... se nejvíce zamlouvala. Toto, nevím jako. Starý dobrý, starý meč. Každý ho umlátíte. A myslím, že tady budete si moc vzít i více postav jako. Tak já si tady vezmu toto. Tak jo. Si budeme vytvářet. Tak. Jo, můžeš to přiblížit, super. No, tak to ne. To nejpadá špatně. Tady máte ještě nějaké styl. Toto je taky dobré. Se rozhodu mezi tím a to. A dlouhé vlasy jsou lepší. Červené, tak když je to elf, tak bílá by nebyla špatná, ale já chci nějakou prostě jinčí barvu. Ne, samozřejmě, že ne. Ne, tady je ta hlava. Jo, tak červené. Takhle. Musí být taková... Pardon, musí být taková pěkná. To na to nebylo špatné, šestka. Jo, šestku. Tak. Oči. Má to, tečku, to nejde vidět přes ty vlasy. No, tady toho máme i víc. No, nevím.
Dobré. Takhle. Tak. Počkej, co si tady vybíráme? To tak trošku nevidím. Brou. Nevím, necháme to tak, takhle. Jo, teď už vidím brada, to bude něco u obličeje, takže ještě jedno. Jo, to je obočí, vidíte, už jsem na to došel. Docela dobré tady je to vytváření. Takhle malinkou. To ne, zas. Takhle. Jejda, oči. No to rozhodně ne. Elfové mají mi takové oči, že? Tak to samozřejmě tady. Takhle, já se tam tady nějak moc obočí. Takhle. Kaž celkově. Ještě takhle trošku níž. Tak. Nos. Osadek má dobrý, v tom se nebudu tentovat. Pusa. Pusu máš taky dobrou, to je dobré. Jsem spokojen. Uši, to je. Dobré. Outfit. To nejpadá špatně. To taky je dobré. Toto vůbec. Toto je dobré, hodně se mi to líbí. Vždycky ono má tady nahoře takhle ty vlasy. Myslím, že budou rozpuštěné. No, tak ji takhle necháme, to nevadí. Ne. Tady, musí zase vrátky zpátky, no tak. To jsme udělali, abych jsme byli outfitu, tak. Ještě toto je taky dobré. Toto je dobré, to taky ladí k tým vlasům. Tak jo, teď to nevím, jestli to uslyším. To bude dobré. Tak dáme si jméno. Tak, oka. Finish. Tak. Jsem s tou postavou spokojen. Na, utvít mi to dalo jiné, já to čekal. Play. Takový rezavý meč máme. Doufám, že mi tam bude nějaký tutoroš, já se to teď nechci studovat, teda bych to nestih. Tak welcome to Terra. Děkuji. Escape. Nějaký lodě, nějací ptáci, aha, to jsou koně. Já ty vraseť hupa, když mluvíš. Patience recruit. Škoda. To nemají udělané. A graveyard for anyone who dares to cross swords with me, maybe. Who's with me? Count me in. On the day I heard about a mysterious island rising out of the sea, I dreamed I'd see it for myself. Okay, more chat, then you need more ambitious dreams, my friend. Mysterious island equals ancient treasures equals the perfect place for me. Člověk. By the titans,
That island is huge. Enough chatter, recruits. Get down there and report for duty. For the Federation. Neříkej, že to budu řídit. No, škoda. Jsem s tím přistál. To je luxusně, mi ho rozdrbal. Škoda. Škoda, že si nedá chlapa. Neva. A seká se mi to, že se mi to načítá poprvé. Dobré. Děkuji. Já už. Pohybuju VSD. Dneska si promluvím. Čau. Jo, přijmu to. Tak jo, dole máme mapu a my jsme tady. Tak jo, problém je, že já to tady vidím úplně poprvé. Koječko, nic. Čkej, jak si otevřu questy? Nic. Ičko je invent. Co myslím si vším. Lko je něco. Jo, toto jsou questy. Jo, takže musí být za tím, jak jsem si to myslel. Dobre. Jste. Ne, je to malá breberka, nebo co to bylo. Hi. Something important? What is it, kid? Glad we could talk. Is this worth my time? Tak jo, za otazníkem jít. Ten je tady. Co kdyby, našla by se na mě? Se jenom na mě dívá. Jasné. Furt jdu za tím otazníkem, dobré. Dobré, trošku se mi to bude kousat. Se mi to poprvé načítá. Chci to omluvit. Se chci upíct. Nemůžu? Škoda. No a zabít asi tady tyto. Yep. Bum. Já už chci nějaký. XPčka takhle padají. A OK. Oni to nezbírají. Já to tady vykradu. Já to chci. FK. Ty ale. No, to je jedno. Dost debetě se to sbírá. Na to ani nemyslí. Tady úplně vymlátíme všechny. Pojď sem. Žádný penízky? Tu máš. A zase přeletěla. A vežem! Škoda, že jsem nemohl vele tu fláknu po palici, by bylo hustý. Jo, mám to spletený vlas, jenom v té spray to bylo takové. Jop!
to máš. Tak já teď se vrátím k zadavateli. Počkej, já už mám nějaký spely. To je uskočení. A Ičko. Iklik. Já tam něco mám, ale nevím, jak se to ještě používá. Kde ti to mám rezdat? Jo, až tam. Měl projít, tak to jste měli. Jste měli povídat. Tady pozabím, jako za to nic nedám. Škvíce expu. Tak já jdu tam. Tudu. Aha, už jsem našel. OK. You watch my back and I'll watch you. Já si to vezmu, ale viděl jsem, že tady něco mám. Tak bych si jaksi ještě otevřel svýho charaktera. C-čkem? Nikoli, není to takové vovku. Tady je můj charakter. Ačkej, sundej si barva meče. 20, to 55. Je lepší. Tak jo. Ne. Ne. Jdi do pryč, tak. Jsem zvyklý klikat z vovka, ale to je v pohodě. Já tě nechtěl seknout. Dobré, takže mám. Nech mi toho debetio. Káčko mi svítí, tak? Naučím se to. No, když tady se spali, musím učit. Puste. To je dobré, že tady musím učit. Já si nemám zabíjat. Tady chybí jako, kde si otevřu ty spely. Elk, to jsou asi moje questy. Jo. Aha, se tady mám jít s tím pokecat. Stay true to the deals you make. Tak pokecat si ještě s ním. Always willing to lend my expertise. Tak a teď pět těch nuků, že jsem to dělal dobře. Prvý zvíře. Lup! Pohoda. Tak. Lup. Tak, ještě bych dodělal tento quest a myslím, že by to... Vy jste malý mírumilovní. Co děláte, hoši? Hotovo. Jsme level 4 a ještě jednoho potřebujeme.
Tak, hotovo. Kuže. A tam máme. Tak. Nejlepké vlasy, jsem zapomněl. Let's get it done. Aha, katsega. Tak ještě podívám na katsegu. Look for piglings clustered around a set of trees. Vekas the Wicked has a thing for piglings, I guess. Jsou naši čuníci, ty velký přerostlý hovado. Let him pick on something his own size. Or at least something that's not a pig. Blbec, přerostlej. Tak jo, ještě jsme to tady. Oni ho zabili! To chci vám ještě ukázat, jako tady zbydlíme. No, tady jsou taky. Dobré, zbydlíme velkýho hňupa. Ne. Jseš můj velký hňup. Zlej strom. Hotovo. Super, lepší. Tak jo, ičko prosím. Tak. Čekaj, abychom se to takhle. Defenze 9. 12, toto si nasadí. Tam má kanon od začátku, ty. Proč byste zabíjeli ty čudíky, prosím vás? Tak jo, kámo, jenom mi dej ty věci. A kde jsou ty věci? Co tam ještě zabít? To asi ne, co? Já už vidím ten rukav. Sorry, prasátka. Tak jo, tady toto už bude fakt poslední. Ale jako teda mě baví. Z toho bálo, co ukázala. Je zabavná. A že bys mi to už dal. Ty věci, které mi přísluší, náleží. To ne. Ta level 9 až. To ne, to mě neznáte. Tak já myslím, že by toto pro dnešek bylo stačit, starý. Jestli se ti video líbilo, dej like. Já se vám budu těšit v dalšího videa. Jestli nějaký bude ještě starý, rozhodně to tady má co nabídnout. Takže jestli chcete vidět další pokračování, tak náš přístup postoupí. Já postoupím robo maličko. Takže nejel bych nějak moc, takže jestli se vám to bude líbit, tak dej like, v případě odběru, vidíte podle zhlédnutí, podle komentářů, lidi vy znáte, takže čus lidi.